Tisíce lidí zůstalo bez přístřeší. Takhle vypadá dnešní Miami. Poté, co se hurikán Humpty přehnal nad severovýchodní pobřeží. Ke střetu s policií nedošlo. Demonstrující aktivisté se nakonec po několika hodinách rozešli pokojně. Více televizních zpráv, muziky, erotiky a filmů přímo do vašeho mobilu. Eurotel. Více ze života. Každý má svůj styl. Každý poslouchá něco jiného. Tak si i ty vychutnej právě tu svoji muziku. Za každých 10 SMS kódů z Coca-Coly získáš CD z hity podle svého výběru. Sestav a vychutnej si vlastní CDčko. Ty máš něco nového? Ano, přesně to, co jsem hledala. Silný a přitom tak jemný. Nový pečující šampon proti lupům Nivea. Silný proti lupům, velmi jemný k vašim vlasům. A to je on? Rozhodně. Nová pečující řada proti lupům od Nivea Hair Care. Plam vodka Rudolf Jelínek. S chutí do švestek. Jen odborník na zdravou výživu dokáže vyváženým množstvím vitaminů a minerálů vyzbrojit vaše tělo pro boj proti stresu, únavě a nedostatku vnitřní rovnováhy. A navíc jedinečná technologie zpracování umožní vitaminům a minerálům ve vašem organismu zasáhnout tam, kde mají a tak, jak mají. Kalibrum. Tabletky mocného kalibru. Jen TikTok je plný svěžího dechu a skvělých cen. Sbírejte body z každé krabičky Tic Tac a získáte některou z našich cool věcí. To bude cool. Chcete to nejlepší z obou? Z tarify nové generace získáte výhody předplacených karet a měsíčních paušálů v jednom. Volejte Oscar Kontakt 800 a 600 miček. Třináct let českým prezidentem. Jaký byl Václav Havel jako hlava státu? Co si o něm myslíme? Střepiny už za chvíli. Vidíš na tom něco? Zdá se mi to úplně normální, až na tu malou ikonu tam dole. Ano, jeď tam a stiskni Ctrl Shift. Člověka lze vymazat ze světa pouhým kliknutím na počítač. Pánové, tohle není Angela Bennettová. Jsem Angela Bennettová. Ten, kdo to ví, musí zemřít. Jste Ruth Marksová? Ne. Sandra Bullock bojuje o holý život, svoji identitu i záchranu životně důležitých dat. Síť ve středu večer na Nově. Je přesvědčená, že její vnuk nemusel zemřít. Pomalu umírá, nikdo mu nepomohl. Umírají někteří opravdu zbytečně. Jak funguje naše zdravotnictví? Taky to dělám pro ty další, aby se tohleto nemohlo už nikdy opakovat. Dívejte se ve středu večer na Občanské judo.